Čili jsem tady vyrýtý mi od dalšího videa. Dneska tu máme po docela dlouhý době Minecraft, ale dneska to bude hodně speciální, protože dneska si tady zahrajeme za serveru a jdeme tady dělat pasti na Skywars. Takže jo, já se na tohleto mega těším, doufám, že tohleto video bude úspěšný, protože tohleto video jsem chtěl natočit už dlouho a jo, jdeme na to. Dobrý, bereme si tady základní věci, tak helma, boty, kalhoty, boty, tak a tady z těch diamantů, tady na těch Skywars padají takhle diamantové věci, z jiných oreček zase jiný speciální věci, takže jo, asi tak a takhle si tady seřadíme zatím inventář. Nemáme moc dobrý brnko, ale to se pokusíme vylepšit, co mě chybí. Chestplate, ok, není tady chestplate? Samozřejmě, že tady jako jediný kus armoru není, nevadí. Ok, diamantové boty, to je skvělý. Tak, diamantové boty nepotřebujeme. Co bude tady v té čestce? Zase tady není chestplate, ok. To je trošku škoda, ale nevadí. Tady na té mapě se nedělají dobře pasti, jakože nevím, jak tady uděláme past, ale pokusíme se aspoň. Pokusíme se. Tak, ještě vytěžíme tady ten diamant na kraji. Ok, padne nám tady diamantový meč, který nepotřebuji, takže ho tady dám do česky. Ok, já přemýšlím teď, kde tu past udělám. Ale nevím, jakože, teď přímě vůbec nevím. Budu potřebovat určitě bloky. Takže si tady jdu pro nějaký bloky, jestli tady nikdy nejsou v čestce. Ano, máme je tady. Takže takhle někde u toho stromu tady bych udělal tady nějakou prostě náhodnou past. Tak. Ok. Začínáme stavit past. Takhle. Ok. No já se vám ozvu, než to dostavím. Ok, právě jsme umřeli. Skočil na nás týpek. Takže jo, jdeme na další hru. Jdeme se pokusit opět postavit past. Snad na nás tentokrát žádný týpeček neskočí, protože chtěl by to jako na nějakou lepší mapu, na tohle nějakou tu prostě jeskyni tam. Takže jo. Škoda, no, že to nevyšlo. Jako už jsem to tam měl docela promyšlený. Už to bylo hotový, ale bohužel ještě to nebylo hotový tak a navíc já jsem zrovna si vyhazoval zbytečně věci z inventáře a ten týpeček zrovna na mě skočil ender perlou a bohužel mě zabil, on měl full dia, takže to nešlo moc. Nebo ne, zase stejná mapa, asi jo. Ok. Tady s tou mapou jakoby toho moc neudělám, no. Bohužel. Už mi vždycky chybí chestplate, to jakoby není zrovna nejlepší. Tady je chestplate, tady je dokonce tady ten boombox. Ok, zase tady budeme potřebovat bloky. Jo. Ironovou helmu se vezmu i kalhoty. Tak, aspoň vylepšíme brnění. Ne, nepotřebuju takhle. Ještě tady ta čestka. Nic tady nevidím, dobře. A ještě tady vytěžíme nějaký ty diamanty. Ok, diamantová helma, proč ne? Diamantové boty, ok. Nice. To je přímo výborné. Tamhle ten týpek, ten se mi nelíbí vůbec. Jako má špatný brnko, to jo, ale jako na mobilu to není vůbec lehký tady PvPčkovat. Takže ok, jdeme to tady postavit, takže já jsem ozvu, až to dostavím. Jo, takže jo, je tady dřevo, nice, takže doufám, že tady z toho dřeva jde udělat normální crafťák. Ok, jdeme to tady zkusit vykraftit. Proč se tady nedá craftit? Proč se tady nedá craftit? Halo? Já si to takhle přesunu.
No se tady nedá craftit, no skvělý. Ale tady je craftina, koukej, nice. Dělej crafti! Ne, nesekej se. Nelaguj teď. Ok, tamhle se někdo zabil. On jako ten craft jak nejde otevřít, jo? Super, nevadím. Ale tady je lapis blok, ok, tak toho jsem si tady na té mapě nikdy nevšiml. Jsem myslel, že mi z toho třeba vypadne něco dobrýho, nevadí. Každopádně jdeme to postavit, takže zatím čus. Ok, dáme a pánové, právě nám došly bloky. Doufám, že tady ještě nějaký jsou v čestce, jo, on je tady ještě tak dobře. Každopádně už to máme jako minimálně z poloviny postavený. Pak ještě musím udělat tu samotnou past, ale momentálně tady stavím prostě baráček, ve kterém pak dělám tu past. Takže jo. Tady to vlastně takový stavění baráčku prostě na Skywars. To je takový pohodě prostě. Si to, jako užívám si to upřímně. Tak jsem to nechtěl. Dobrý, já jsem zvu, až to budu mít. Ok, lidi, tak už bývám jenom já a fialovej a máme to hotový. A fialovej si pro nás teď asi jde. To je vlastně o to, že on půjde sem, tak tady to přeskočí. Že jo, to je úplně easy, to tady přeskočit. Akorát, že tady bude volný takhle jenom jeden blok. Tak. Takhle. Bude to muset tady prostě přeparkurovat. Uvidíme, jestli se mu to povede. Jo, jako je to tady hodně divný, prostě tady... Ne, já jsem tady vám položil TNTčko. Ok, nevadí. Bude to tady muset přeparkurovat. Ok. A já budu tady. A takhle tady ho hitnu. Jo? Co? Ok, já jsem vyhrál. Nice. Easy. Dobře, tak jdeme na další hru. Zatím jsme nikoho nechytili, takže jdeme na další hru. Ok, začíná další hra. Začínáme za 5 sekund, přibližně teď. To bude 5, 4, 3, 2, 1. Jdeme na to. Tak jo, česta. Takhle. A teď tuhle hru se prostě vůbec nebudeme zdržovat s nějakýma tady čestkama. Prostě to tady na random vyberu. Tak. Takhle tady Ender Perla, ok, ta se nám bude hodit. Tak. Jo, jsme zase tady na té mapě, takže jdeme tady zkusit postavit znova, takže čus. Ok lidi, momentálně se sem portnul týpek a asi se mnou chce bojovat. No, nehází meč, díky. Ok. Pojď sem. Ne. Další hra. Ok, máme tady opět další hru a začínáme za 10 sekund, takže jdeme na to. 6, 5, 4, 3 a už chci otevřít tu čestu. Ok, máme konečně jinou mapu, nice. Tato je dobrá na pasti, takže tady snad už někoho chytíme. Tady snad už někoho nechytáme na naší skvělou zákeřnou past. Tak jo, takhle tady rychle projedeme česty a pak se vám asi ozvu a jenom tady s váma to dělám ty čestky. Není tady něco takhle dole, ok. Look, snowbally, ty by teoreticky jsme mohli použít na tu past. Vybírám helma, ale to je teď asi jedno. A jdeme teda stavět. Ne, týpečku. Dobrý, doufám, že sem nejde. Snad ne. Aby nás tady nerušil v naší pasti. Tak, a jo. Zatím čus.
OK, momentálně to je tady mega nějaký divný. Tady prostě položím blok a on se hned zničí. WTF? Hej, kdo to tady ničí? Nějaký Herobrine tady neviditelný. Halo? Tady se to taky zničí, OK. Jakože zajímavý. Každopádně jdeme stavět, takže čus. OK, lidi, máme hotovo. Máme hotovo, bych řekl. Teď už jenom stačí čekat, než sem někdo přijde. Jde vlastně o to, že ta past sama... Teď jsem do ní spadnul. Je tady. Jo, ona se to teď na mě zničí, nechápu, jak to, že... Jakoby se to tady prostě po mně ničí, ale OK. Past, že jde o to, že já budu tady schovaný. On půjde sem, takhle dolů. Já ho sem boostnu do té pasti. A on tam spadne. Tady vlastně tam vede cesta a já ho pak zabiju, takže jo. Tohle je teda můj plán a jdeme na to. Takže jdeme sem někoho nalákat. Pojďte sem, hoši. Pojďte sem. Zatím si tady můžeme srovnat asi inventář. Můžeme tady vyházet věci nepotřebné. OK. Výboj, ten si ho nechám. A jeden ironový meč, takhle. Tak. Jeden luk mi snad bude stačit. A job. OK. Počkáme tady na někoho. Takže zatím čus. Tak jo, lidi, už jsme poslední dva a s modrým. Doufám, že se nám to tentokrát povede, takže už jsem dost natěšený. Doufám, že ten modrý přijde co no, prostě přijď. Modráku, pojď. Přijdi. Jo. Tady bohužel je takhle tohle, ale on tady vlastně ani nemůže může pronést, OK. Jako já nevím, co mám dělat prostě, mně se tady nepokládají bloky. Ale čekat. Už tady odsaď takhle ukradnu tohle. Tak. A takhle. Mně prostě jdou pokládat schody, ale normální bloky ne, to prostě nepochopíte, lidi. Prostě nepochopíte. OK, nice, Thanos PvP. To jméno mě trošku znervózňuje, ale pojď. Mi stačí dneska chytit jednoho člověka a jsem spokojený a můžeme to ukončit a konec prostě, jo? Takže tak. Tak tady to tady nechci. Ale tady ty schody chci. A pojď, kámo, pojď, dělej. OK, takže zatím čus asi. OK, lidi, zbývá poslední minuta, čas. A uvidíme, jestli sem přijde ten modrý, zatím ho jako tady nikde nevidím. 1 minuta zbývá. Tak pojď modráku. Pojď. Kde pak si, kámo, kde pak si? Jako já se trošku bojím, že on to nestihne sem. Já se trošku bojím, že to nestihne ten týpek. Kde on je vlastně? Já ho tady jako nikde nevidím. Jako doufám, že tady na mě v posledních 10 sekundách prostě nehodí enderpearl. 30 sekund. Halo, kámo, kde jsi? Tamhle na středu. Dobře. Já hážu za ním enderpearlu. Tak to byla skvělá enderpearl, ano. OK, no, tak jdeme se tady vybustit TNTčkem. Tak to bylo dobrý, no. Dobrý, tak konec. Skvělý. OK, no, tak to nebylo moc dobrý pasti. Každopádně já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, hoďte tam like a jo, uvidíme se u příštího videa. Mějte se hezky. Zatím čus.